Nejdůležitějším úderem pro většinu hráčů je podání neboli servis. Existuje mnoho způsobů, jak jej provést, a nyní si ukážeme ty trochu kurioznější. Tomahawk. Toto podání velmi často využívá Dmitrij Ovčarov. Hraje se s vysokým nadhozem a rotace v něm je velmi nepředvídatelná. Mlýnek. Podání, které v koncovce vyrovnaného zápasu zaručeně vytáhne Ondřej Bajger. Hraje ho už od dětství a jaká rotace v něm je, to možná neví ani on sám. Opačný servis. Podání, které se v posledních několika letech začalo velmi využívat, má boční rotaci na druhou stranu, než je soupeř běžně zvyklý, a proto často nadělá spoustu problémů. Z tohoto důvodu se mu říká opačák. Dětské podání. Když se lžou veškeré promyšlené triky, přichází na řadu dětský servis. S velkou oblibou ho hraje Martin Koblížek z KT Praha. Jde vlastně pouze o uvedení míčku do hry bez jakékoliv rotace.